okamžitě oživím. Adminka Lenka v kompu už ladí mixážní pult a desku, zatímco Admiše vymyslel ten rock'n'roll v plným lesku. Nahoďte patky, hřebínek kapsy, sukně se už dokola točí, naše klanová jízda všem vytře hned oči. To je ten náš party rock'n'roll, lidi, jedeme dál. Rostík z baru mikrofonu jako Elvis Presley stál. Zatřes bokem boborku v těch růžových teplácích, vždyť věříš z toho rosu a tancuješ na vlnách. Z okna křičí, brečí a je celej nahej. 8 kilo dolů musí bleskem schodit a to hned. Však v mým baru zhasne ta jeho zámecká básnička na pohled. Bobor dneska křičí, že Rosa pas má odevzdat. Jestli pustí káru, tak je nesvéprávný chlap. Lenka se jen tlemí a za břicho je prostě záhada. Až se ráno dotknem střech, nechme hudbu mluvit za nás dál. Dnešní noc je náš velký rock'n'roll, budem tančit dál, co nám král dal. Zapomene na ty denní splíny a starosti zvenčí, vždyť s touhle naší partou je ten herní